Vára tady vencuje Melku, který sedí vedle mě a jeho fantasy kartičku. Ahoj, já jsem Václav Vimilka a budu hádat tady Červusovy statistiky ve fantasy. Fantasy body. Jam, velmi důležitý člen kádru. 300. Co, tak to tě hodně podcenili. Taky důležitý člen kádru. 300 taky. Taky málo. No, a víc než ty. My jsme se přecenili. Odehrané minuty. 1400 minut. Ne. To jsem mašina. Tak já dám 1450. Ty vole. Si si odehrál víc? Fauly. 20. 16. 13. 15. Ne. Jsem blíž. 10 milionů. 10,1 džemiště. Ty budeš mít 11. Tyvo, tak já jsem hodně drahý. To nevím, jestli se úplně vyplatím koupit v té hře jako. Vidrus, to je náš kapej. Třeba 240? Jo, 232. Odehraný minuty, no. Takže 900 pade. Ty vode. Ty jasno, no ještě. 8 faulů? 11. A fantasy cena je to útočník, já bych řekl, že bude třeba 12,5. Jsme se asi rozhodli, že bychom vybrali našeho kapitána Matěje Vidru. 8,7 milionů, 232 bodů. Za nás vyhrál asi on, ne? Je to tak, že má? Jo, kapy. Kapy.